To znamená, že máme pre vás pripravené darčeky. Ja sa veľmi ospravedlňujem, že aj darčeky obsahuje moje meno, darčeky, daj dar, daj dej dar, ale niektoré dary sú veľmi silné. Tak Jiří, ty si pověstný svým zářícím úsměvem, kvůli kterému se ti prý mezi kolegy také přezdívá Bílý tesák. Tak my jsme ti přinesli vlastně takovou náhradu, aby si si ty své bílé krásné zuby neošoupal, tak jsme ti přinesli takovou ochranu, tak si ji můžeš nasadit. Děkuju. Bude... Si vemu v neděli. Zkusí je, zkusí je. Když už... Pere boha. Takhle, když přijdeš dneska domů, je, to tak... bude velká změna. Ale myslím, že můžu hned do nějakého seriálu. No, rozhodně. No a pre pani Magálovu... To čo je? ...sme nazbierali slinky, ktoré vytiekli divákom pri sledovaní Kamilinho varenia. Sú to... Pravé. Sú to pravé sliny, len od tých najväčších fajnšmekrov. Áno, áno, áno.